Ahoj, já jsem Terka. Vítám vás u dalšího videa. Si budeme vyrábět dalšího takového figurátka. Je potřebovat bílou podovku, takovou čepičku, líži, dále podovázek a mašličku na mašličku. Potom nůžky, fix a oranžový papír. Jdeme na to. Si hrebe špičku do nožky, teda podovky. Asi takhle. Zavážeme jeden konec. Špičku máme zavázanou. Do vnitra si vezme kočočku. Naplněnou ponožku zavážeme. Bude to vypadat jako bonbon. To vypadá nějak takhle. Sněhulákovi vytvoříme hlavičku. A na ní mašličku. Mašličku jsme zavázali. Teď namalujeme pusu, knoflíky. A pomoc zavoláme tatínka nebo maminku. Do čepičky musíme použít kolíček. Místo čepičky můžeme použít to ponožku. Píme ji na hlavu. Takhle to bude vypadat. Konec nalepíme nos. A máme hotovo. Děkujeme, že jste se podívali na video.